lagi dengan channel Dunia Flight Lutfi Ramadan. Sekarang kita akan membahas pesawat Gulfstream 200 atau G200 Landing. Ve čtvrtek 2. července zabezpečovaly letecké služby Hradec Králové přílet letadla Gulfstream G200. Jedná se o letadlo pro přepravu 9 cestujících, vybavené proudovými motory, umožňující dosáhnout cestovní rychlosti až 850 km v hodině. Maximální vzletová hmotnost letadla činí 16 000 kg. Palivové nádrže pojmou až 6,5 tisíce kilogramů leteckého paliva Jet A1, což umožňuje letadlu dolet na vzdálenost až 6600 km. Pro představu, jedná se o vzdálenost například mezi Hradcem Králové a Dubají. Letecké služby Hradec Králové zabezpečovaly pro zákazníka službu poskytování informací známému provozu, službu Follow Me, transport posádky a zavazadel do letadla a požární asistenci při tlakovém plnění paliva. S nastávající letní sezónou a postupným rozvolňováním bezpečnostních opatření v okolních státech očekávají letecké služby Hradec Králové růst poptávky na využití letiště letadla.